Kubo, gratulace ke gólu a k výhře v derby. Jak hodnotíš to utkání? Tak děkuju. Hodnotím ho tak hlavně 3 body důležitý a ten průběh bylo to těžký. Oni drželi víc balon, si myslím. My jsme urputně bránili a ubránili jsme ten jednobrankový náskok. Nakopl nás trošku ten rychlej gól relativně? No, tak já myslím, že ne úplně jako nakopnul, ale tak nás trošku sklidnil. Sice jsme do toho druhého poločasu měli dát taky víc klidu, aby jsme měli drželi taky trošku balon, ale jsme rádi za to. Tam se ukázala kvalita Pardubice, nebo myslíš, že nějaký naše nervy nebo neklid právě v tom, že oni líp kombinovali a my jsme se v podstatě bránili? Taky vidět, že oni tu hru mají založenou na té kombinaci. Ve hře oni jsou silní, oni drželi balon, ale řekl bych, že do žádné šance jsme je úplně jako nepustili, takže tím to bylo pro nás lepší. Dělal ti problém Pavel Černý? Tak já si myslím, že žádnou golovku neměl, takže samozřejmě to hráč má velké kvality, ale myslím si, že jsme se s ním s Kvíďasem poradili. Byla na to, jak to tady vypadá obvykle, velmi dobrá atmosféra i díky domácímu kotli, hostujícímu kotli. Jak se ti v tom hrálo, vnímal to? Tak samozřejmě, že tohle vnímáme, že když přijde plný kotel v podstatě i z Pardubic, oni dělali taky nějakou kulisu, ale samozřejmě ty hradecký fanoušky jsme slyšeli víc.